Ahojky všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude takový menší unboxing tohohle dopisu z Mexika. Nevím, jestli se tomu u dopisu říká unboxing, kdo ví, a jinak omluvte tady ty dva ošklivé kusy papíru, ale nechci vám ukazovat ani svoji adresu, ani adresu té holčiny, co mi tenhle dopis poslala. Jinak ta obalka je fakt hezky ozdobená, ale jsou tu nějaké razítka, nálepky, fakt to ta pošta hodně ráda polepuje, když to jde přes oceán, i ten můj balíček, co jsem posílala do Ameriky, byl na konci hodně oblepený. A tady si ještě zblízka můžete prohlédnout tady tuhle moc hezkou verlibu, kterou z nějakého důvodu ta pošta přeškrtla. A jinak vzadu jsou taky nějaké nálepky, nechci vám je úplně ukazovat, protože si nejsem jistá, jestli podle toho ten balíček nejde nějak dohledat, ale jinak tady jsou ještě tři a z té druhé strany myslím, že byly dvě a jedno razítko, takže fakt hodně věcí tam je. Tak vidíte pryč. Jinak takhle to vypadá, když se podíváme dovnitř. Já se přiznám, že už jsem to předtím rozstřihla tady, protože jsem vůbec neplánovala to natáčet, říkala jsem si, že tam bude jenom papír a to vůbec na video není zajímavé. Ale pak jsem se tam podívala, je tam mnohem víc věcí, takže to teď natočíme. Tak ať nejsou vidět ty adresy a voilà, je tam toho hrozně moc. A je to úplně super, takže první věc, co jsem viděla tady, je tady tenhle papír, na kterém je srdce, já myslím, že je to vodovkama. A na tom, tady tohle to vypadá jako nějaké velké razítko, které je potom ještě dostínované nějakým centrpenem. A je to takové hrozně hezké. Myslím, že si to dám v září do skřínky. A je to teda listce z Jako zabít vtáčka. A jak už jsem říkala, ta holčina je z Mexika, takže mluví pravděpodobně španělsky, ale tohle je anglicky, což je zajímavé, ale jako já mám taky anglické knížky doma, že jo? A jasně, nepište do knih a tak, ale vypadá to hezky. Pak tady je uschlá květina. A tady jsou takové ty lepíky na poznámky, ty se určitě budou hodit. A tady potom na kartičce jsou další, možná to odpadlo z toho, a ty jsou úplně hrozně roztomilé. Tady tyhle a tady toto se mi hrozně líbí, ta hvězdička. Potom je tu taková malá obálka, které jsem se ještě nedívala a já ji nechci zašpinit, protože nevím, jestli mi ještě uschly nechty. Je, a to vypadá jako nějaké nálepečky, no to by se hodilo. Jo, jsou to nálepky. Jú, takže, hello, tady si může něco dopsat. Potom tady toto vypadá jako nějaká stará známka, to je moc pěkné. Potom srdíčka, 90s girl. Tady ta korková hvězdička, ta půjde někam nalepit. A potom tady tyhle ty věci. To je roztomilé. Takže tak, spousta nálepek a lepíků a takovýchhle věcí, že jo. Potom tady je dopis, ten si přečtu pak. A potom tady je druhý dopis a ten je fakt úplně nádherný. To je... Se ho nejdřív prohlídnu, abych si byla jistá, že vám můžu ukázat, ale je fakt krásný. A je asi vyrobený z takových těch tašek z toho ryžného papíru, z těch sáčků trochu to tak vypadá a je to fakt krásné. Také naducané. Ok, takže jsem si to prošla, nevypadá to, že bych vám tam neměla něco ukázat. A je to hrozně hezké, takže tady je básnička, tady je playlist, polovinu z těch věcí už poslouchám, takže to je super, to se shodneme. Pak tam jsou různě věci, co má ráda a tak, a všude jsou takové nádherné vaši pásky na těch okrajích. Žlutá. Tady jsou auta, tady je taková ozdobná stránka a zase je tu uschlá kytka, to je moc hezká. A docela by mě zajímalo, co je napsané tady, protože já jsem si ve škole vybrala němčinu a španělsky neumím v podstatě vůbec nic. Teď už vím, proč to bylo takové naducané, protože to jsou ještě další věci, je to hrozně moc v tom dopise. Tady jsou nějaké voši pásky, které budu moct zkusit, vypadají všechny moc pěkně. A tady tahle je teda zlatá a tímhle je taky ozdobený ten deníček a tahle vypadá moc zajímavě, ta poslední. Pak je to takováhle kartička, ta půjde použít jako záložka a tohle to vypadá na čaj nějaký. Verbena pomeranč, doufám, že se to tak čte.
přes ten sáček moc necítím, ale to je tím, že to se ještě musí rozdělat a v tom ještě ten sáček a to já teďkom dělat nechci, ale jinak vypadá hezky. A pak to jsou ještě nějaké otázky a to je všechno. To by bylo pro dnešek všechno, já se s váma rozloučím a ještě se tím sama ještě jednou pokochám. Doufám, že se vám tohle video líbilo, že pro vás bylo nějakým způsobem aspoň trochu zajímavé a že vás to taky trochu nabudilo do toho, že se teď chcete s někým psát. Jinak, mějte se krásně, užijte si léto a uvidíme se příště.